Mami? Jo, budu tam. Budu tam. Dave? Ano. Je tady nový studio, přijeď. Budu hned tam. OK. Já tam budu taky. Jenny? Něco ti ukážu. OK. Hele. Hustý, co? Wow. Víš, co to je? Ne. To se dozvíš novinka. Novinky o posledním snapshotu jsme vám již představili v minulém díle Creeprovinek. Jen pro připomenutí, snapshot 13v38 obsahuje grafická vylepšení, mapy se zobrazují na celou plochu kostky a úpravy se dočkaly i achievementy. Nemluvili jsme ještě ale o tlačítku Super Secret Settings, kde by se mělo objevit nastavení pro změny vykreslovacích shaderů. Ty se už nyní dají měnit při kliknutí na zmiňované tlačítko. Minecraft s nimi vypadá velmi zajímavě a já jsem zvědavý na finální verzi. Co si o Super Secret Settings myslíte vy? Napište nám to pod video. Tvůrci mobilních aplikací Skin Studio a Papercraft Studio vytvořili další užitečnou aplikaci. Skin Scanner vám umožní nakreslit si vlastní skin a poté jej digitalizovat a přenést přímo do hry. Aplikace je dostupná pro iOS za $3. Doporučuji vyzkoušet. Již velmi brzy by měl vyjít Title Update 13 pro Xbox 360 edici Minecraftu. Ten bude obsahovat bohužel pouze bug fixy, žádných novinek se na neštěstí nedočkáme. Tak to byly novinky a dneska vítám v našem studiu Vedryho, čau. Ahoj. Tak co Vedry, jaká byla cesta? Strasti plná, musel jsem jít přes 7 hor, 7 řek a 7 království třeba. Potkal jsi princenzdu? Znasilnil jsem jí. A draka taky. No, každopádně v tom vlaku jsem hodinu stál, no. Ale jinak fajn. Co Vedry, jak se ti líbilo turné LP? No bylo, ne, jakože všichni si na to stěžovali, já jsem úplně spokojený, já si vážně nemám moc na co stěžovat. A no, to si tak, no. Jak se spalo? Jo, moc ne. Takže jsem to doháněl všude možně. No tak, když už na to tak narážíš, asi to bude tak, že opravdu se mi stalo to, že jsem při autogramiádě v Bratislavě usnul. Jak si se mi předchozí dny nedostávalo spánku z důvodu, no, já trpím na nespavost. A tak prostě na mě se nějak dolehla únava, když ke mně asi 5 minut před autogramiádě nikdo nepřišel, tak jsem prostě usnul na svém cestovním polštáři a pak mě až probudil fanoušek, který chtěl podpis, takže jsem mu pak musel strašně omlouvat, že jsem tam usnul a celkově to bylo takový zatrapný, no, ale jinak celkově turné bylo fajn. Zdalo se ti přitom něco? No tvojí mámě. Vedry, co nejradši natáčíš? Nejradši natáčím, no tak momentálně asi LoLko, mě to tak nejvíc baví a zároveň přitom mám kontakt s fanouškama, protože hraju vždycky s nima, ale jinak celkově jakoukoliv hru, která mě baví a do který nejsem přinucený, což se mi párkrát i stalo třeba dřív s Minecraftem nebo s nějakýma jinýma hrama, ale cokoliv prostě na co mám chuť, tak to mě jakoby baví, že jo. Tak když ne GTAčko, tak co za hry tě baví? Tak momentálně nejvíc asi hraju hru OSU, kterou bych řekl, že nezná zrovna moc lidí, není to taková ta populární mainstreamová hra, je to taková hodně neznámá hra, je to z Japonska hra a je to vlastně o stíhání rytmu písniček a je to postřelovka. A ještě kromě toho hraju LoLko samozřejmě hodně a mimo to Warcrafty, WoWko, co se naskytne, ale nic z toho nehraju tak moc jako ty dvě hry, co jsem uvedl na začátku. Líbí se ti změny připravované pro 1.7? No, jelikož jak jsem říkal, tak Minecraft zrovna moc teďko nepreferu, nehraju, ale bylo mi ukázáno, co jsou změny v 1.7 a docela se mi to líbí, myslím, že to opět jakoby prostě, co je očekávání od každé verze, přinese do Minecraftu něco novýho, tak podle mě to je super, nový biomy, konečně takový ty, konečně to využití toho základního terénu do té velikosti 255 bloků, zároveň co tam ještě bylo. Podle mě to je fakt dobrý zlepšení, opět je to nějaký posun a já to vidím, že ten Minecraft se stále vyvíjí, ačkoliv už to je jakoby nad tu finální podobu, tak prostě podle mě to je pořád super. Ještě byly třeba přidaný command bloky, strašně moc věcí command bloky. Jasně, to už je na mě, to už je na můj mozek moc složitý.
No Vedry, zajímalo by mě vlastně, proč jsem tě sem pozval. No to je jedno. Co by si ty osobně přidal do Minecraftu? Jo, no to je taky zapeklitá otázka. Protože, jak já říkám, já ty aktuální verze nesleduju, takže se bojím, abych vůbec neplácl něco, co tam třeba už je. Vím, že od jedné verze jsem strašně moc chtěl věc, aby se daly kombinovat s ty sleby, prostě jakoby ty polobloky, nebo co to je, trojblok, jako třetinový bloky, nebo tak. A dá se to už dělat, nebo ne ještě? A nedá. Takže se to furt nedá. A stále na to čekám, vlastně já by, na to nečekám, protože to nevyužiju, ale určitě by to bylo fajn, podle mě by to byla fajn změna, že by se daly prostě kombinovat sleby. Dalo by se tím dělat zajímavý designový prvky. A jinak mě nic vůbec nenapadá, protože z takových těch technických nebo utility věcí vůbec nemám tušení, co se tam děje. Tak, trochu odbočíme od Minecraftu. Co si myslíš o české YouTube komunitě a Minecraftových akcích? Tak já začnu těma Minecraftovými akcema, protože to je věc, která mě tak lehce jako deprimuje, ale nemůžu si přece jenom vybírat a já to hlavně nějak ani neovlivním. Podle mě těch akcí strašně moc. Je to přeplacený, podle mě prostě fakt strašně moc a myslím, že už ty lidi tam ani nemají za čím jezdit, prostě, že je to po každý to samý, ty přednášky tam většinou nic moc nepřinášejí, ty lidi tam jezdí stejně jenom kvůli těm youtuberům, aby... Který usínají na autogramiádách. Hele jo, to sem vůbec nepatří. A na co jsi to ptal, ta první část otázky, co si myslím o YouTube komunita? No... Já nevím, jakoby, co bych o tom měl říct, jediný se můžu dělat, že to možná trošku porovnám s tou zahraniční scénou, kterou sleduju mnohem víc než tu českou, a to bych řekl, že prostě je to ostatně jako se vším v Čechách, že je to lehce pozadu, ale myslím si, že v poslední době se ta YouTube komunita česká hodně jakoby prostě zlepšuje, zvětšuje, ale zase ne ve všech odvětvích, prostě jsou zde nějaký prostě youtubeři nebo pořady, který prostě mají tu vyšší úroveň a... Youtubeři, kteří mají popularitu třeba jako já a nemají vůbec úroveň videí, to se stahujou dolů. Takže... Já myslím, že tvoje videa jsou fakt dobrý, ale ještě mám na tebe jednu otázku. Myslíš si, že je český YouTube dostatečně rozmanitý? Že tady jakoby lidi nenatáčí jenom let's play, Minecraft a tak? Jo, podle mě určitě je rozmanitý, ale ty ostatní odvětví nemají tu pozornost, kterou by si zasloužili, respektive... Každý, nebo respektive je to tak, že tam Minecraft, to Minecraftový odvětví má prostě tu největší pozornost a pak to vypadá, že na tom českém YouTube nic moc jiného není. Ačkoliv ono je, ale nemá tuto prostě tu pozornost, kterou by si to zasloužilo, jak jsou prostě, jsou dobrý vlogeři, jsou i dobrý vlogerky, pak jsou prostě všechny možný jiný odvětví, je spousta jakoby druhů videí, co jsou ještě další a ty nemají prostě tu pozornost, co má ten Minecraft. Kdo, po případě, co tě inspirovalo k natáčení videí na YouTube? No, samozřejmě asi jako většinu youtuberů, kteří začínali už před nějakou další dobou Minecraft. Je to prostě, já jsem vojným youtuberovi předtím ani neměl žádný tušení, jako nevěděl jsem, že může někdo dělat něco jako pravidelně nahrávat videa na YouTube. Ještě ke všemu s něčím, jako že prostě by natáčel nějakou hru a povídal u toho. O tom jsem jako vůbec neměl tušení, že by to tak mohlo jít, no a Minecraft mě inspiroval, že jo, ten se zase inspiroval někoho jiného a tak nějak to jako šlo všechno ruku v ruce. Tak a poslední otázka, co plánuješ do budoucna? Jako myslíš ohledně YouTube? Ohledně YouTube či dalších soukromých projektů? No, ohledně soukromých projektů, tak to je takový, můžeš pořád kabel, to je takový složitější a je toho víc, ale ohledně YouTube, tak bych chtěl prostě trošku se zradit do té LOL komunity a chtěl bych se... Neříkám, že dostat do pro gaming scény, to je takový trošku moc sebevědomý, ale chtěl bych se aspoň dostat do té vrstvy jak streamerů, tak známějších osobností LOLka, protože podle mě to je hra, co má obrovský potenciál a ne nadarmo to je momentálně nejhranější hra na světě. A momentálně mým cílem je teda se trošku víc jakoby dostat do podvědomí hráčů LOLka, ale zároveň chci hrát samozřejmě i jiný hry a tím myslím takový ne tak jakože komplexní hry jako LOLko, ale myslím tím jako jednorázový hry, třeba momentálně natáčím Dead Rising, Orcs Must Die, nebo hry na tohleto, hry prostě, které mají nějakou dobu, než je dohrajete, hry, které jdou dohrát, tak to bych chtěl natáčet jako vedlejší série a takhle to budu dělat, já nevím jak dlouho, protože mě to zatím takhle naprosto vyhovuje a baví mě to tak. Jasný. Tak já ti moc děkuju za rozhovor, jestli chceš ještě něco vzkázat divákům, tak teď ti tady dávám prostor. No! Dobrý, tak ještě jednou děkuju a přesuneme se k Obludáriu.
Sněhulák byl prvním přidaným mobem, kterého jsme si mohli sami postavit. Většinou za sebou nechává stopy ze sněhu a bombarduje všechny moby okolo sebe sněhovými koulemi. Pokud si jich vytvoříte hodně, můžou se vám i hodit, dokáží zdržet zombíky i další potvory. Věděli jste, že pokud budete procházet skrze sněhuláka, uvidíte jeho pravý obličej a že jsou sněhuláci naprosto tiší? Když tak pečlivě počítám, zjišťuji, že nám chybí poslední nethermob, a to zombie pigmen. Tyto nestvůry mohou vzniknout, když blesk udeří do prasete, ale jinak se spavnují v nedru a občas je můžete potkat bloudit u nedrportálu. Pokud na ně přímo nezaútočíte vy, budou si hledět svého, ale když se do nějakého i jen omylem trefíte, budou vás všichni pronásledovat i ven z nedru. Věděli jste, že pouze 50% zombie pigmenů po smrti upustí zlatou nugetku a že na Halloween se spavnují z dýní na hlavě? Dvě kočky tady chodí a my končíme 28. díl Creeprovinek. Sledujte YouTube Indiana, Facebook Indiana a rozhodně Vedryho kanál, který najdete v popisku videa. Jo. A v příštím díle se zabýváme modifikacemi, takže se těšte. Jo. Čau. Čau. Jo. Já zabiju.